Dobrý den, já vás vítám na Nářadí online a dneska tady mám nový akuvysavač od Bosche, GAS 18V-12MC. Ty čísla tam znamená 18V, 18 je 18V baterie, 12L nádoba, M-ko značí třídu prachu, tady je vlastně M-ko dokonce, a C-čko je Bluetooth dálkového ovládání, což je tady a ukážem si potom, jak to funguje. Ještě si dovolím na začátku toho videa srovnání s starším bráškou, který ho možná znáte nebo máte i doma. To je GAS 18V-10L, takže to je jenom L-kový vysaváč a má klasický motor ještě, není tam bezuhlíkovej. Jinak porovnání těch parametrů, tak tenhle ten nový vysaváč má paradoxně, chtěl bych to řekl správně, menší maximální průtok vzduchu jenom 30 litrů, ale dokáže výrazně větší podtlak, 170 megabarů, jestli to řeknu, a má výrazně větší filtrační plochu. Takže si myslím, že když s tím budete potom vysávat, tak jak se ten filtr, když má větší plochu, tak se bude mít menší tendenci ucpávat, nebo prostě bude tam víc prostoru a díky tomu ten vysavač bude fungovat výrazně líp. A myslím si, že ten bezuhlíkový motor, jak má větší krouták, větší účinnost, tak ono to na tom podtlaku je vidět, že to prostě bude větší sílu nasání. Když si to porovnáme jako rukou, když jsou ty vysavače oba dva čistý a to, tak to vypadá plus minus na stejno, ale věřím, že ten s bezuhlíkovým motorem bude fungovat líp. Takže to je taky jako základní porovnání. Jinak tady je nejdůležitější věc, je to Bluetooth a ten bezuhlík. Ještě potom, že se ten třeba vyjde 12 baterka, ale to si všechno ukáže. Takže to bylo nějaký menší porovnání a teď už půjdeme rovnou k tím věcem na tomhle novém vysavači. Když ho chcete zapnout, tak ho můžete dát na jedničku. A on se rovnou rozeběhne. Když ho budete chtít startovat dálkově, tak ho dáte takhle do tohohle automatického režimu. A teď jde o to, že tady mám to dálkový tlačítko, tak zmáčknu. A vysavač běží. Takže vy, co znáte od Festa, tak to vlastně funguje úplně stejně. Jo, ještě to ukážu jednou. Ale pak je tu ještě jedna funkce, která je hodně zajímavá. A to jde o to, že tohleto dálkový tlačítko reaguje na vibrace, jemný vibrace. Jo, takže takhle, když s tím budu hýbat, tak nic. Ale když to zapnete na nějaký stroj, nebo cvaknete na nějaký stroj, to je takhle excentrickou brusku. A vysavač se sám rozeběh a sám vypnul. Když se budete koukat do nějakých propagačních materiálů, tak oni tohleto dálkové ovládání dávají přes tyhle ty pásky, které k tomu vysavači dostáváte, tři. Takovýhle dlouhý pásky a oni to lepí vždycky někam na ten stroj, jo, že to píchnou rovno na ten stroj, ale mně to přijde trošku nelogický, protože si to pak musíte přendávat mezi těma strojema, když dělám s různýma strojema. A lepší mi to přijde na ty hadici, protože vždycky tu hadici prostě přendám na to, co potřebu a nemusím přendávat tenhle ten čip. Funguje to, jo, ty vibrace se na tu hadici přinesou, takže za mě naprosto super a obrovskou výhodu, že třeba u toho Festa musíte mít festiácký baterky z Bluetooth a musíte mít festiácký stroje. Ale tady teď můžu zapnout nějaký devaltiácký stroj a ono to ten vysavač sepne stejně. Takže ta kompatibilita je tam super. A co jsem se pídil ještě, proč oni to mají ty pásky tak dlouhý a proč to mají dávat na ten stroj, tak mi bylo řečeno, že firma Festool má asi patentováno to, že to dálkové ovládání může být na hadici. A oni to podle mě na těch propagačních materiálech na té hadici prostě nemůžou dávat. Nemůžou to tam ukázat. Ale jde to tam. Já to tady mám třeba ještě tak trošku nešikovně, protože jsem nechtěl ten pásek střihat. A když se ho potom zastřinete a opravdu to dáte takhle jenom přes, tak to ani tady nebude takhle trčet. A za mě naprosto bomba. Jo, na to dálkové ovládání. Takhle to vypadá trošku srandovně, ale když jste potom třeba na štaflích, vysavač máte u země, můžete si to kdykoliv zapnout. A nebo třeba předělávám auto a jste zalezli někde prostě pod sedačkou, potřebujete ten vysavač zapínat, vypínat, by vám furt nehučel, tak to dálkové ovládání bezvadná věc. Co se mi tady líbí, další taková vtipná, šikovná věc, tak je tenhle ten kryt na baterku. A teď, když ho budu pokládat, tak v tom pravdu. Jo, ukážem ještě jednou.
je to o tom, že tohleto prasknutí je oklep filtru. Takže vy pokaždý, když měníte baterku, tak oklepnete filtr. Zase, dobře vymyšlený, protože vás donutí k tomu, že pokaždý, když měníte baterku, tak to oklepete. Můžete to samozřejmě namačet jako víckrát. Když už jsme u těch baterek, tak to se dost často ptáte, tady mám třeba nějakou starou pětku, ale můžu tam dát čtyřku, zkoušíme. Tam teda... Pozor na to, že když měníte baterku, tak je potřeba tohle tlačítko mít vyplý. Jo, jinak ten vysavač hlásí chybu a nechce se zapnout. Takže vždycky vypnout a teprve teď, když jsem měnil baterku, tak zapnu. Takže důležitá věc, běží to i se čtyřkou. A osmička, osobně asi nejpreferovanější článek na tyhle velké stroje, taky se vejde. A ještě si ukážu 12, že na to se každou chvilku někdo ptá, že ta baterka je hodně vysoká. A do toho starého desítkového vysavače vlastně 12 nešla, tak tady se vyjde i 12. Zatím se mi nepovedlo najít, jak dlouho ten vysavač na ty baterky běží. Dřív to bylo u té desítky 4 minuty na 1 Ah. Takže tady už se dostáváme k hodině, jo, pokud to bude plus minus stejný. Takže půl hodiny 100%, to si troufám tvrdit. Pokud to bude kolem hodiny, tak jako už na to, že to je prostě aku, tak je to použitelný. Při práci úplně v pohodě. Tak, ukážeme si dál. Když takhle vysavač rozeberu, tak zase vylepšení oproti tomu starému vysavači je filtr, který má konický tvar, takže má to větší tendenci odpadat ten bordel. A je to pěkně udělaný plastový rám, je tam i takhle výstuha, což je zase za mě dobrý, protože nikdy se vám tohleto jako zvlní a pak to nedrží tvar, jaký by to mělo mít. Tak tady je prostě vevnitř plastový rámeček, takže ten filtr je stabilní. Tady je guma, která krásně těsní, tady pod tím je ještě kovový sítko, takže jistota, že to bude v pořádku. Ten vysavač dokáže vysávat i vodu, je tam potom menší objem, té vody můžete vysát asi 6 litrů, mám takový tušení. Zase určitě nedoporučuju to zkoušet, prostě když vysajete nějaký vlhký materiál, 4 litry, nebo to radši jít to vyklepat, než to nějak jako hrotit. Je to snažší vylejt, aby se nic nestalo. A ještě tady je takováhle věc, to je takový rámeček. A zatím jsem jako, co jsem z praktického hlediska zjišťoval, co to je, tak ta nádoba toho vysavače je jako kýbl. Takže jde krásně jako vypláchnout, vylejt, vysypat. Ale jak je to ta M-ková třída, tak oni tam podle mě zase musí, asi podle nějaký normy, tak se tam zase dává kýbletový sáček, nebo tam máte výzkuk tam dokonce i. A takhle, když ho tam dáte, tak aby vám tam držel nějaký tvar, tak se to tam podle mě zajistí tímhletím. Jo, takže zvláštní, ale zase někdo mi říká, že tyhle ty igletový sáčky používá a že jsou dobrý, takže možná jsem jenom zahleděný, že se mi to nevím. Když jsme u toho příslušenství, tak já si to jako dobřu. Ještě ukážu jednu věc, jak je ten vysavač kulatej a tady máte vyústění té hadice, tak ono to funguje jako cyklon. Jo, ono, jak ten proud vzduchu se takhle jako roztočí, tak to má menší tendenci ucpávat ten filtr. Ono u toho starého vysavače to bylo krásně vidět, že měl průhlednou nádobu, tady už je třeba černá, tak to není vidět, tak jsme to jako takhle ukázali aspoň. Tak a to přísluško, je tam takovýhle pásek, tady je madlo. A na tom madlu jsou tři otvory na to zajištění toho okruhu. Tak posunou tu hadici, mě to nevítá celý, ale když si ten vysavač můžete takhle hodit přes rameno. Že se s ním takhle chodí, tam můžete vysávat, jste úplně mobilní. A ještě je tam jedna věc s tou přeskou nebo s popluhem. Máte tam ještě takhle třetí,
a takhle to natříkáte, tak to můžete pověsit na nějakou trubku nebo na nějaké lešení, aby vám ten vysavač nespad. Třeba nemůžete položit těma pročkama na zem, tak to jde takhle řešit. Jak jsem to tady brnkl, tak mi tam popadalo další příslušenství. Je tu štěrbinovka, takhle je tu tato trubka na další, nebo hubice na další trubky. Pozor na to, nejsou u toho tři trubky a podlahovka klasická, jako jsme zvyklí u toho menšího. Tady je asi bráno to, že ten vysavač se dost často bude používat s nářadím, jak má to Bluetooth zapínání, tak to tam nedávají. Jo, takže je potřeba ještě tak dokoupit, ale zase máme doporučené příslušenství. Tady je takový kartáček, si myslím, do auta, nebo když potřebujete něco vyčistit, asi se to hodí. Jak jsem tam měl tu hadici, ještě tak namotám zpátky. Tady ještě, jak je to M-kový vysavač, tak tady je gumový uzávěr. Jo, abyste to mohli zavřít, když to někam přinášíte. Takhle zajistím hadici a když to chcete přenést s tou hadicí, tak si ji tam takhle namotáte. A tady dostáváte takhle gumovou přesku, kterou to zajistím a už mi to tam drží s tou hadicí. Jo, je to takový kompaktní, taková popelnička. Kolečka tam jsou, otáčí se to jakýmkoliv směrem a tady jsou i na ní brzdy, takže to můžete i zajistit, aby vám to vyloženě nejezdilo, nespadlo někde z nějaký podlahy. Ještě jsem neřekl hmotnost, ta je parametrově výrazně větší než u tohohle starého, ale když to takhle chytnu, tak pocitově mi to zase o tolik nepřijde. Jde o to, že to i dost srovnává potom ta baterie, jo, podle toho, jakou tam máte baterku, protože když to řeknu 4 váží na jen 300 gramů a tohle váží skoro až kilo, jo, takže ta 12. Takže tam se s tím jde dobře laborovat, podle toho, jakou tam mám baterku. Ještě si ukážeme párování dálkového ovládání, že když ten vysavač koupíte novej, tak to dálkové ovládání nebude napárovaný. Tak si tam baterku. Teď to dám teda na ten automatický režim. A já to teda jako napárovaný mám, ale, takže už se mi to rozsvítilo zeleně, ale když to mi napárovaný nebudete, tak zmáčknu tady toto začítko a podržet. Ono se na to takhle rozbliká modře a teď zmáčknu tady na dálkové ovládání. Taky podržený další dobu. Tak teď by to podle mě mělo být. Jo, a teď už funguje. Takže velice jednoduchý. Když vyjde baterku, můžeme se ukázat, tak to dálkové ovládání by se odparovat nemělo. Nebo ten čip. Takhle, přepnu zase do automatického režimu a zkusím. No, tam to párování bude vlastně potřeba, když to dálkové ovládání si dá, když jich budete mít víc a budete to mít na těch strojích, tak byste si to měli pokaždý párovat. Ale já si myslím, že stačí to mít na té hadici a stačí vám vlastně jedno. Jo, nepotřebujete víc těch dálkových ovládání, protože hadici vždycky dáte k tomu stroji, co to zrovna potřebuju. Teď si trošku kazím šéf, ale praktického hlediska mi to přijde zbytečný. Abych jenom nechválil, tak jedna věc se mi na tom vysavači nelíbí, ale ona tam musí být, protože to je M-ková třída, což je lepší filtrační schopnost, to chválím, to je fajn, ale musí tam být díky tomu, aby to splnilo tu M-kovou třídu i hlídání průtoku vzduchu, což takový to zvěsilý pípání, když ten vysavač ucpete. Já bych radši, kdyby to tam nebylo, ale na druhou stranu to chápu, že jak je tam bezuhlíkový motor, tak pro ně oni si to chtějí jako hlídat, aby se tam motor nespálil, takže aby ta elektronika věděla, co se děje. A ukážem si, ono to tady signalizuje pípáním a ještě i tady na tom displeji. Takže já takhle naklopím, zapnu a ucpu hadici. Tam je teda dobrý, že nezačne to pípat okamžitě, začne to pípat s nějakou prodlevou, takže když něco jenom tak jako ucpete a pak to zase pustíte, tak tohle nebude. Takže to je zase dobrý a v tu chvíli vám tady začne ta dioda svítit žlutě a tady pípá nebo svítí tahle ta diodka, která signalizuje
ten, že to je prostě ucpaný, že musíte otevřít to. Když to ještě, kdybyste to zapojili třeba na brusku a ta bruska má malý odběr a ten vysavač by pípal, tak se to dá řešit tady tímhletím takhle, aby to bylo vidět, tím červeným kroužkem, který takhle jako otvíráte takový ten falešný vzduch, takže když na to napojíte třeba brusku, tak je potřeba tohleto otevřít, aby tam přisávalo falešný vzduch a ten vysavač se nedusil. Takže proto to tam je. A důležitý nezapomenout. A ještě ohledně toho displeje, tak tady máte ukazatel baterky, takže vidíte, v jakém stavu je baterie. A i ta dioda, tahle ta zelená, tak když baterka už potom dochází nebo se třeba začne přehřívat, tak on to začne svítit žlutě. Pak když už je úplně uvej a vysavač za chvíli vypne, tak to začne svítit červeně. Já jsem do začátku dřív nebyl úplně zastánce týhle displejů, protože mně to přišlo takový jako, že to je jenom designovka, ale u těch akustrů je to dobrý, protože prostě na první dobrou něco dělám a nechcete zkoumat ty čárky, prostě kouknete na displej, svítí zeleně, mám pohoda, žlutě, už by to chtělo vyměnit, červeně, pluser, jdu rychle měnit baterku. No, takže na první dobrou, že to je hned vidět. Tak. Takže to je ohledně tohohle vysavače ode mě vše. Děkuju za pozornost a někdy u dalšího videa, na shledanou.